Dobrý den, vážení diváci, je tu další díl podcastu Gastro na ostro. Tentokrát si budeme povídat o cestovním ruchu a naše pozvání přijal ředitel Czech Tourism Jan Herget. Jane, vítejte. Dobrý den. Na konci května proběhla velká konference odborníků na cestovní ruch v Karlových Varech. Co se řešilo a jak jste spokojeni s výstupem? My jsme pozvali 80 zahraničních turoperátorů cestovních kanceláří a cílem bylo vlastně ukázat Českou republiku jako bezpečnou destinaci, jako destinaci, kde se vyplatí vzít zahraniční hosty na dovolenou. To znamená, hlavním cílem bylo vlastně po dvou letech covidu umožnit business setkání mezi českými a zahraničními partnery. A přijeli opravdu zástupci z celého světa, i ze zámoří, z Asie? Vlastně pokud bychom vynechali Afriku, jak jsme měli všechny kontinenty, dokonce tam byla Austrálie, a měli jsme ze Severní Ameriky, tam si myslím, že to bylo velmi důležité, protože měli možnost vidět, že je opravdu uprchlická krize, ani válka se nás nějak nedotýká, jsme bezpečná destinace. Samozřejmě tam bylo velký důraz kladen na okolní země, Německo, Polsko, ale i Skandinávie, Itálie. Takže si myslím, že opravdu jsme pokryli všechny ty důležité destinace, které živí Českou republiku jako zdrové země. Jak se delegátům líbilo v Karlových Varech? Já myslím, že hodně. My jsme je vzali, nebylo vlastně v pondělí se odehrálo těch 1750 schůzek obchodních, ale oni už přijeli vlastně v pátek a v sobotu, v neděli jsme jim ukazovali zejména lázeňskou nabídku, ale byl tam, měli jsme 4 famtripy, jeden byl vložně outdoorový, to znamená raftovali na ohři, viděli nějaké outdoorové aktivity, někdo dal přednost lázeňství a pak tam byla obecná návštěva měst, takže jsme jim ukázali všechny 3 UNESCO města, hotely, myslím si, že to bylo komplexní a všichni byli velmi spokojení. A propagovala se na této akci celá Česká republika? Určitě se propagovala celá Česká republika, zejména cestovní kanceláře z Asie nebo novináře z Asie jsme už vytěžili pořádně, to znamená kromě toho 3denního karlovarského programu měli předtím a případně potom i návštěvu Prahy a samozřejmě jsme se snažili propagovat celou Českou republiku. Ostatně vlastně těch Varů se týkaly jenom ty famtripy, jinak tam byli český hráči, český němslíčka, byli vlastně celorepublikoví, byly tam české regiony, takže doopravdy jsme pokrývali komplet Českou republiku, bylo tam Křišťálové údolí z Liberce, byla tam Jižní Morava, že doopravdy byla to celorepubliková akce, akorát že v Karlových Varech. Takže vlastně každý zástupce každého českého regionu tam měl nějakou vlastní prezentaci, stánek? Stolek a právě tam probíhala to jednání. A co soukromí podnikatelé? Mohli tam také určitě prezentovat své služby? Byli tam jak hoteliéři, tak tam byly DMCčka, takže cílem bylo doopravdy navázat obchodní setkání mezi podnikatelma, který chtějí zahraniční klienty a podnikatelma, který chtějí vozit zahraniční hosty do České republiky. Takže ta struktura byla pestrá, regionu tam bylo pár, nebyly tam všechny regiony. Hlavní důraz jsme kladli na podnikatele, to znamená zejména cestovní kanceláře, DMCčka a samozřejmě několik hoteliérů. Co byla taková hlavní témata, která se řešila na těch schůzkách? Nebyly to kontraktační úplně schůzky, protože teď to bylo doopravdy takové po dvou letech oťukávání, navazování stavu, ověřování kapacit, ověřování toho, jestli vůbec jsme připraveni. Ale na druhou stranu vím, že třeba italský turoperátor Alpitour, tak ten ví, že nemůže vozit své klienty do Ruska, hledá alternativu, takže ten tam šel vyloženě s cílem najít alternativu za Rusko, za Petrohrad velmi podobně to bylo u spousty dalších, zejména evropských turoperátorů, Američané, tak ty to měli spíš jako poznávání a doopravdy ověřování, že se u nás dá dělat biznis. Mimochodem teďka v pátek se otevírá přímá linka, takže pevně věříme, že některé výsledky uvidíme celkem brzo. Třeba z té Itálie to vypadalo poměrně slibně. Většina toho incomingového cestovního ruchu směřuje do Prahy. Snažili jste se i víc propagovat regiony, kde zatím ještě tolik zahraničních turistů nejezdí? Právě proto jsme to udělali ve Varech, vlastně to 5. ročník toho Czech Republic Travel Trade Day a všechny ročníky byly mimo Prahu. Měli jsme Olomouc, České Budějovice, Pardubice, myslím, že Brno, ne, Brně to bude příští rok, takže jako 5. ročník a pokaždý to děláme mimo Prahu. Samozřejmě většina těch zahraničních hostů přilítá do Prahy, protože to letecké spojení je téměř výlučně s Prahou, ale snažíme se právě prezentovat celou Českou republiku s důrazem na to, abychom vlastně odlehčili
nejenom regionálně Praze, ale i sezóně, to znamená právě, abychom ukázali Českou republiku třeba i v těch nižších sezónách než je léto. Je v České republice, v těch regionech dostatečná infrastruktura, když třeba vezmeme asijské turisty, kteří mají specifické požadavky, co se týká ubytování i stravování. Najdou třeba na Vysočině, v Plzeňském kraji, v Jeseníkách dostatečný komfort? Myslím, že jste trefil zrovna teďka ty regiony, kde samozřejmě je minimum asijské klientely. Na druhou stranu Karlovy Vary mají infrastrukturu dobrou, ale co nás nemile překvapilo, byla vlastně schopnost operativně se přizpůsobit té změně. To znamená konkrétně v Karlovarském kraji, samozřejmě tam gro klientely je rusko-německá, a když konkrétně francouzský turoperátor se začal ptát na balíčky pro francouzské cestovní kanceláře, tak ta odpověď byla velmi pro mě nejistá a co se týká jazykové vybavenosti, tak velmi neurčitá. A já si myslím, doufám, že to pro ně byl jasný signál, že vlastně takové to tradiční lázeňství, které oni tam se snaží propagovat, tak se dá prodat doopravdy českým klientům, ruským klientům, možná na Blízký východ, ale že ta západní klientela očekává úplně načí služby. Možná i méně jazykově náročné, ale v jiném složení, protože samozřejmě pokud nemáte jazykově vybavené lékaře, sestry, tak nemůžete prodávat lékařský servis a musíte spíše prodávat nějakou svý wellness dovolenou a na to jsou velmi, zrovna Karlovarský kraj výborně vybaven, to znamená většina hostů tam má buď bazény nebo velmi krásné wellness a to si myslím, že potom bude velká poptávka. Dokáže v tomto pomoci Czech Tourism s takovouhle transformací respektive najít ty nové destinace, odkud by hosté přijížděli a plus pak s tou infrastrukturou, nějaké školení a tak dále? Rozhodně školení jsou součástí našeho vlastně standardního programu. Děláme takzvané exportní workshopy, kdy právě všechny zájemce seznamujeme se specifikami těch jednotlivých zemí. Máme 17 zahraničních zastoupení, 17 ředitelů, potom máme ještě pár trhů, kde jsme takzvaným zastoupení druhého stupně, to znamená prostřednictví agentury a snaha je vlastně ukázat ty rozdílnosti, ty rozlišnosti a vysvětlit, jak se musí přizpůsobit. Pak je to samozřejmě na podnikateli, aby si spočítali, jestli ten trh je natolik náročný, že se mu vyplatí investovat do školení, do změny, anebo ne. Krásná ukázka je Blízký východ. Tady my si slibujeme, že zrovna pro Karlovarský region to může být jakási alternativa k ruskému trhu, protože poměrně dlouho zůstávají, hodně platí, ale samozřejmě ta náročnost obsluhy klientů z Blízkého východu je obrovská. To znamená, to je opravdu na zvážení, jak hotelier zvládne, zejména z hlediska hygieny, z hlediska těch velmi výrazných kulturních odlišností, přizpůsobit tu svou nabídku tak, aby to nerušilo stávající hosty, aby tam nedocházelo ke konfliktu, aby vlastně to byl výdělečný biznis. A když se znovu vrátíme k ruským turistům, potažmo i k čínským turistům, protože samozřejmě ve světě máme víc těch problémů, proč turisté z těchto zemí nemůžou přijíždět. Dokážeme už identifikovat trhy potenciální, které by tento výpadek mohly nahradit? Protože tyto turisté utráceli hodně peněz a zůstávali dlouho. Bohužel, tak Rusové zůstávají dlouho, Číňané už kratší dobu, ale je to, jak říkáte, Rusko, Čína, Jižní Korea, Japonsko, ostatní asijské trhy, to jsou 2 miliony z těch 10,8 milionů hostů, kteří se ubytovali před covidem v České republice. To znamená 20% lidí víme, že letos nepřijede, i kdybychom udělali supermarketing, protože tam je to daný. Buď nedostanou víza, nebo mají nulovou toleranci ke covidu, to znamená, dneska jsem četl, že na Tajvanu 105 lidí umřelo a rekordní přírůstky covidu, to znamená, tam doopravdy tyto trhy jsou zavřené. My se snažíme na základě právě té zmíněné bonity cílit na další trhy, ale je zřejmé, že na ty předcovidová čísla se nedostaneme hned, protože ono tam je, kromě covidu, kromě víz, je tam další velký problém. Nejsou letadla ve vzduchu. To znamená, pokud se chcete dostat z Ameriky, byly původně plánované 3 přímé linky, bude 1. Pokud se chcete dostat vlastně z jakékoliv země, kamkoliv dneska, tak je to poměrně složité. Luší se lety, letenky jsou dražší násobně oproti předcovidové nebo covidové době. Takže se musíme soustředit na ty okolní země. To je vlastně taková jako naše mantra v poslední době. Domácí cestovní ruch, samozřejmě to je to číslo 1, ale tam chybí bonita. Uh-huh. Pak jsou ty okolní země, zejména Německo, který je dlouhodobě číslo 1, Polsko, Slovensko. Tolik se nám nedaří v Rakousku, ale pokud bychom vzali tu bonitu, tak je tam ještě Velká Británie, Amerika, což jsou zajímavá čísla.
Pak se druhá skupina zemí, kde se snažíme, aby k nám přiletěli, to je vlastně, to jsou evropské, tradiční evropské destinace, které letají zejména do Prahy, Španělsko, Francie, Itálie, Skandinávie. A pak jsou tam právě takové ty trhy, dejme tomu nové, kde věřím, že se nám povede zaujmout Blízký východ, Izrael. Například Izrael měl obrovské nárůsty a pořád tam vidíme velké nárůsty a pevně věříme, že Česká republika alespoň částečně dokáže eliminovat ztráty těch vyjmenovaných trhů a nahradit je právě trhy, kterým jsem zmínil. A co třeba země jako Indie, Indonésie, bohatnoucí střední vrstva? Indie je složitá kvůli vízum, to znamená aktuálně je velmi nízká kapacita ambasád na vydávání víz, to znamená, my jsme tam měli ještě v loňském roce otevřené zastoupení druhého stupně a přiznám se, že zejména z rozpočtových důvodů jsme ho letos uzavřeli, ale ten druhý důvod byl vlastně naprosto nedostatečná kapacita vydávání víz. Ty skupiny, které z Indie jezdí nebo které jsou poptávané, jsou většinou 200 lidí a více, to znamená opravdu zajímavá klientela, ale bohužel kapacita na výjde víz byla někde v řádu desítek týdně, takže vlastně ani ta skupina nemohla být odbavená a vzhledem k tomu, jak se opravdu mění ty lety, jak se ruší, tak si myslím, že by bylo velmi jako vlastně zbytečné tam ty peníze investovat, protože si to nikdo netroufne, když nemá garanci, když dostane vízum, aby organizoval takhle s velkou skupinou do České republiky, bohužel. A co se týká zámořských států, Spojené státy, Jižní Amerika, není tam nějaký mentální blok to, že my jsme ve střední Evropě, východní Evropa, že nás vnímají trošku jako součást sovětského, bývalého Sovětského svazu, že tady hrozí jim nebezpečí? My máme průzkumy poměrně důkladné a hluboké ve spolupráci s European Travel Commission, která vlastně hlídá a dotazuje ten takzvaný travel sentiment, to znamená chuť cestovat. A COVID je téma zejména, pardon, válka na Ukrajině je téma zejména v Číně, ale tam vlastně ten, přestože to je téma, tak nic neovlivní, protože oni nesmí jezdit ven. Co se týká Ameriky, tak nebo těch dalších zemí, ať už jižní nebo severní, tam doopravdy problém číslo jedna je nedostatek letů. To znamená nedostatečná kapacita vlastně letecké infrastruktury, COVID a válka na Ukrajině se objevuje jako další bariéry, ale jsou to většinou body 3-4. Ještě další bod je ekonomická nejistota, energetická krize. Takže pokud bychom si vzali jakoby důležitost bariér cestovního ruchu ze zdáných trhů, tak v první fázi je to nedostatek letadel, v druhé fázi je to ekonomická nejistota způsobená energetickou krizí a pak teprve nastupuje buď COVID nebo válka na Ukrajině. A když se vrátíme k těm zemím, které jste zmínil, ty naše sousední země, není tam trošku problém, že vlastně kdo chtěl, tak už Českou republiku, potažmo Prahu navštívil. A vlastně my potřebujeme nalákat lidi, aby přijeli po druhé, po třetí, po čtvrté. Je vůbec na co lákat? Není Praha, potažmo ostatní regiony České republiky trošku skanzen, kde chybí nějaké větší zabavení pro lidi, kteří už navštívili ty památky a vlastně chtějí něco víc od té návštěvy? Já to řeknu takhle. Jestli něco ukázalo, že důležitost podobných, dejme tomu, kulturních akcí, eventů je důležitá, tak to byl koncert Rammsteinu před 14 dny. Uh-huh. Tady byly dva koncerty Rammsteinu, plus ať už se nám líbí nebo nelíbí, měl koncert Leoš Mareš a vlastně ten víkend byla Praha naprosto vyprodaná. Cena za hotel Pyramida byla 16 000 za noc za dvoulůžkový pokoj. To si myslím, že nebylo během žádného kongresu, takže doopravdy to, že se něco děje, to, že se, a jedno, jestli je to sportovní nebo kulturní event, nebo předsednictví Evropské unie, tak to je hrozně důležité pro to, aby vlastně zrostla obsaženost, abychom mohli pracovat s Revparem, protože tam Praha zaostává ve srovnání s Vídní, s Budapeští, kde právě Formule 1, bylo mistrovství Evropy ve fotbale, ty velké eventy se tam konají. Takže myslím si, že pokud dokáže Praha uspořádat, nebo jakýkoliv region uspořádat, dejme tomu alespoň evropský významný event, tak to obrovsky pomáhá. Na druhou stranu, myslím si, že Česká republika je opravdu bohatá jako země na krásy. Podle mě máme nejvíc památek UNESCO na metr čtvereční, možná nebo na obyvatele. Máme krásná historická města, takže minimálně z těch okolních zemí se mohou vracet a nemusí se vracet jenom do Prahy.
ale mohu se vracet samozřejmě na různá místa. A potom tady máme, my tomu říkáme takzvané produktové hrady, to znamená kromě toho kulturního cestovního ruchu, poznávání hradů, zámku a podobně, tak tady máme aktivní cestovní ruch. V létě krásné hory, spousta lidí jezdí na vodu, v lázeňství, to je další, už jsem říkal, zmiňoval to další téma, a to jezdíte opakovaně klidně na stejné místo, protože vlastně nejedete jenom poznávat, a jdete odpočívat. Jdete si užívat nějakou sportovní aktivitu a tam ta návratnost je mnohem větší. Pokud jste zvyklí jezdit na lyžovat do jednoho střediska, tak se tam velmi rád vracíte, protože ho znáte. Takže to si myslím, že jsme připraveni. Poslední, co nám chybí, je kongresový cestovní ruch. Ten se ještě pořádně nerozjel. Aktuálně jsou to skupinky zejména do 50 lidí a to je to, co vlastně zejména Praze, ale třeba i Brnu nebo Ostravě chybí, jsou velké lékařské a jinačí kongresy. Které ale před covidem fungovaly docela dobře. Praha byla devítka, byla vlastně v top 10 nejlepších destinací, co se týká kongresové turistiky, ale bohužel to byl vlastně ten první segment, který byl vypnutý, protože hromadné akce byly vypnuté jako první a vlastně ještě nenastartoval, protože opravdu málo kdo si dneska troufne udělat kongres pro 4000 lidí. Většina věcí se je hybridně v podstatě menších kapacitách a to je něco, co Praze obrovsky chybí. Myslíte, že by to mohlo změnit české předsednictví Evropské unie? Že... Já pevně věřím, že to pomůže jako restart, protože za prvý budeme, pokud ho zvládneme, neskazíme ho, což se nám už jednou povedlo, tak si myslím, že je obrovská šance, že ukážeme Českou republiku v dobrém světle a zejména ten kongresový cestovní ruch to může nastartovat, protože doopravdy tady bude spousta těch vlastně evropsky významných eventů, ministriády, bude tady spousta novinářů z Bruselu, ale i z celého světa, takže já pevně věřím, že se nám to povede nastartovat. Existuje nějaká jednotná strategie, jak tyto eventy, velké akce lákat do České republiky, nebo je to spíš, jak jste zmínil, koncert Rammsteinu, spíš jako náhoda? Jestli existuje nějaká diplomacie, jestli v tom něco může podnikat Czech Tourism, aby se v Praze, v České republice konalo mistrovství světa v atletice, finále Ligy mistrů, nějaké velké výstavy, které opravdu přitáhnou lidi z celé Evropy? My se snažíme v rámci takzvaného Czech Convention Bureau pomáhat. Máme takzvané kampaně kandidatur, to znamená, to se jedná zejména o ty vědecké kongresy, pokud se žádají, to jsou vlastně kongresy, které se opakují jednou za 4 roky, jednou za 8 let, takže tam se snažíme podporovat, abychom právě pomohli při kandidatuře, abychom vyhráli. Jsou tady takzvané PCOčka, které jsou profesionální kongresoví organizátoři, kteří to primárně dělají, ale existuje tady celá sítě regionálních konvenční byro, Prague Convention Bureau, Moravské Convention Bureau a tak dále. A to je naší prací. Co se týká Rammsteinu, tak to je vlastně soukromý projekt. Já osobně bych byl rád, kdyby u nás bylo více těch velkých akcí, ale tam jasně narážíme na limity, ať už naše, nebo NSA, Národní sportovní agentury, po případě Ministerstva kultury, protože je jasné, že zorganizovat takovýhle obrovský event stojí obrovské peníze. Co možná nás limituje, je, že v momentu, kdyby vlastně všichni, kdo participuje ziskově na takovém eventu, což jsou třeba hoteliéři, restauratéři, tak kdyby město, po případě nějaký další instituce, vlastně viděli ten zisk zpátky a vlastně investice a příjmy by se spojily, tak by to možná fungovalo lepší. U nás bohužel rozpočtové určení daní je takové, že vlastně ty města nejsou motivovaná k organizování a jednotlivé instituce nevidí vlastně tu přímou návratnost a to samozřejmě brzdí rozvoj větších eventů. Takže by muselo se tato myšlenka víc propagovat. A jaké jsou ty přínosy? Já si myslím, že propagace je dostatečná, ale doopravdy, dokud vám to nepřistane v kase, v městské pokladně nebo v rozpočtu té instituce, tak tam ta motivace není tak velká. V momentu, když politik městský má vlastně jenom starosti s cestovním ruchem a nedokáže svým voličům vyargumentovat, kolik mu to přineslo peněz do městské pokladny, tak z logiky věci cestovním ruchu spíš brání, než aby ho rozvíjel. A když se ještě jednou vrátíme k těm bonitním turistům, který přijíždějí hlavně ze zámoří, z Asie a tak dále. Většinou jejich primárním cílem není navštívit Prahu, Českou republiku, ale většinou je to taková evropská tour, kdy navštíví Vídeň, Budapešť, Paříž. Czech Tourism spolupracuje, koordinuje tyto cesty s podobnými organizacemi v sousedních zemích? Existuje nějaká strategie, nebo je to všechno takhle na náhodu? Je to, já bych řekl, že to je malinko to jinak. Tohle ty takový ty evropský rychlotůry dělali hlavně Asiaté.
Američané si myslím, že doopravdy přijedou, zůstanou, maximálně jedou do Vídně. Vím, že z Blízkého východu, tak když jsem se bavil s panem Krausem z Pupu, tak ten říkal, máme tam 3 týdny a zařídím private jet do Milána, aby si nakoupili, protože by se tady unudili, ale jakoby primárně ten, kdo putoval, doopravdy měl 5, 6, 7 zemí během pár dní, tak to byly zejména nejdřív Japonci v 80. letech, pak Korejci a teďka z těch posledních 10 letech Číňané. My spolupracujeme jak v rámci V4, Česko, Polsko, Slovensko a Maďarsko, kde se snažíme prezentovat v zemích jako je Indie, dejme tomu právě ty Filipíny, Malajzie, ale třeba i Spojené státy americké, uceleně tu nabídku, zejména samozřejmě ta města, ať už jsou to Vary, Krumlov, Praha, dejme tomu Lednice, Brno, Olomouc a samozřejmě každý ty příslušné státy své zemi. A nově v rámci European Travel Commission je program, kde právě umožňuje pospojovat se a spolupracovat, dělat vlastně kampaně společně, když jsou do toho zapojeni alespoň dva hráči. Takže my bychom velmi rádi, kromě V4, která je hodně politicky předurčená, tak navázali spolupráci s Rakouskem, s Německem, co jsou naši přirození partneři, ale tam je třeba říct, že ten rozpočet je násobně jinačí a oni úplně necítí potřebu s námi spolupracovat. Takže když spolupracujeme, tak je to o úroveň výš, třeba se Salzburskem, s Tyrolskem, ale teďka jsme měli schůzku vlastně s novou ředitelkou rakouské centrály a myslím si, že vypadalo to dobře a minimálně se zdálo, že má zájem spolupracovat příští rok právě na těch aktivitách ve vzdáleném světě. Jaký je vůbec poměr té příjezdové turistiky, když vezmeme individuální turisty a ty organizované zájezdy? Je to hrozně záleží na trh od trhu. Jo, přiznám se, že za všechny ty trhy bych nebyl schopný říct, ale čím blíže k nám, tím je samozřejmě ten podíl individuálních turistů někde atakuje 80-90%. Čím více je to vízová země, čím více je to vzdálená země, tím naopak roste podíl těch cestovních kanceláří organizované cestovního ruchu. On ještě i v rámci těch organizovaných cest je rozdíl, že jsou ty skupinové zájezdy autobusové, kde opravdu přijede 40-50 lidí najednou, ale cestovky dělají i už individuální turisty menší skupiny. Takže my se snažíme dlouhodobě, abychom co možná nejvíc lákali do České republiky ty menší skupiny, protože zejména ty asijské autobusy jsou vlastně takový to je prefabrikovaná túra, kde zase hrozně málo peněz zůstane v České republice. Je to většinou čínský průvodce, čínský autobus, čínský shop, čínská restaurace, takže naše snaha byla cílit na ty individuální turisty, abychom právě co možná nejvíc zajistili, že peníze zůstanou v lokální ekonomice. Známe už nějaká čísla, jak se vyvíjí současný cestovní ruch příjezdový? Příjezdový, tam bohužel furt jsme na tom špatně. Co se týká domácího cestovního ruchu, tak kdybychom vzali první čtvrtletí před covidem, to znamená první kvartál 2019 a srovnali s první kvartálem 2022, tak jsou to téměř identická čísla. Pokud si vezmeme první kvartál příjezdový cestovní ruch a před covidem a teďka, tak tam chybí 1 000 000 zahraničních turistů. Na druhou stranu, jak už jsem zmiňoval, Ramštajny, teďka když projdete Prahou, tak v centru, v samém centru už turisty vidíte. Pokud bychom šli ale dál do toho Krumlova, do Varu, tak tam bohužel ty turisty doopravdy chybí. Takže já si myslím, že to bohužel bude trvat ještě takové minimálně jeden až dva roky, abychom se dostali alespoň přiblížili těm předcovidovým číslům. A klíčový moment sezóny bývají Velikonoce, ty dopadly dobře? My za Velikonoce nemáme ještě oficiální čísla. Máme takové predikce od různých rezervačních systémů a podle toho to vypadalo dobře. To byla opravdu ta první vlna, kdy to vypadalo plně, ale oficiální čísla Českého statistického úřadu budeme mít vlastně až někdy, podle mě v srpnu, protože se měří druhé čtvrtletí, je vlastně červen, takže v srpnu budeme mít až čísla. Takže teď k vám nejsem schopný garantovat, že dopadla dobře, ale postupně se plní, ale zase ono hrozně záží, jestli se na to kouknete výsekem Prahy 1 a 2 ulic, anebo se na to kouknete jako na celou Českou republiku. Takže pokud bychom to srovnali s číslem před covidem a spokojeností restaurací hotelů, tak si troufnu říct, že dopadly stále ještě špatně. Pokud bychom se na to koukli opravdu úzkou optikou Karlova mostu, tak se zdá, že dopadly dobře. A když si vezmeme ten domácí cestovní ruch, poslední 2 roky byly rekordní, trhaly rekordy. Bude tomu tak i letošní léto? Nebo s otevřením hranic už to nebude taková hitparáda?
Uvidíme, jak tím zamávají ceny energií, ceny benzínu, protože samozřejmě i cesta do Chorvatska se teďka řádně prodraží. Ty průzkumy, které máme my, svědčí o tom, že bychom měli dostáhnout plus minus těch 10 milionů v letošním roce. V loňském roce bychom netrhali rekordní čísla z hlediska celého roku a z těch úseků, protože v loňském roce vlastně cestovní ruch začal někdy v polovině května, takže 5 měsíců bylo vypnuto. A přesto bylo 8 milionů, takže vlastně za to léto a za ten podzim se dostálo v téměř rekordním výsledku a já pevně věřím, že minimálně se přiblížíme a možná lehce překonáme ten předcovidový rok 2019 z hlediska domácího cestovního ruchu. A myslíte si, že to nastupující trend, jak v angličtině se tomu říká stay vacation, více ubojovat celoevropsky si myslím, že doopravdy vidíme to ve všech zemích, minimálně v Evropě, ale třeba v Severní Americe, kdy lidi začali objevovat své blízké okolí a zůstávat. Ty důvody jsou zřejmé. Bezpečnost, protože vám nikdo nezruší letenku, nemůže vám tam... Je velmi málo pravděpodobné, že vám zavede covidové opatření, které vám znemožní se vrátit, nebo že vás někde nechá v nějaké karanténě v cizím městě. Takže já si myslím, že to je z logických důvodů trend a minimálně chvilku bude přetrvávat. Druhý důvod je tam udržitelnost, protože samozřejmě zejména ty, dejme tomu skandinávské země nebo západoevropské země, čím dál tím víc dbají na udržitelnost, na nějakou uhlíkovou stopu, kterou pro sebe zanechávají a je zřejmé, že každý druhý víkend jet někam na city break letadlem, tak je uhlíkové minimálně více negativní, než když zůstanete v České republice nebo v Německu a dojedete si tam vlakem. Takže si myslím, že všechny ty aktuální trendy hovoří, ukazuje to i prodloužená délka pobytu, že lidi vlastně necestují častokrát oproti dřívěšku, ale zůstávají déle. Během covidu se také hodně mluvilo o tom, mluvili o tom novináři i někteří politici, že chtějí využít tuto pauzu k tomu, abychom ten cestovní ruch, hlavně třeba v Praze, transformovali z té destinace levného piva na kulturní destinaci. Podařilo se tuto pauzu využít? Tak Praha se o to velmi snaží. Za mě to bude hrozně zážitek, jak se povede právě nastartovat ty kulturní eventy, protože já si neuvědomu nikoho, kdo by kdykoliv lákal do České republiky na levné pivo. A teď myslím z těch oficiálních institucí. Vždycky to byl Ryanair, nebo to byl nějaký podnikatel, který vlastně potřeboval zaplnit kapacity, snížil cenu tak, aby byl levný a pak si... Vlastně ta cena je součástí marketingového mixu, takže ten zákazník si našel cestu sám. A Czech Tourism i Praha se vždycky snažila nalákat na ty kulturní eventy, ale za mě to právě, aby tady byla dostatečná infrastruktura, aby tady byl dostatečný vlastně dostatečná kulturní nabídka, takže já jenom musím ocenit, když se o Praze začíná mluvit v souvislosti s novou filharmonií, tak to jsou přesně ty věci, co Praze si myslím, že chybí a dobře, že se to mění a začíná se to objevovat. A bude výstava Muchy v Senátu, ale abychom nezůstávali jenom v Praze, na Jižní moře Muchova stezka, Skybridge, největší, nejdelší, jak se to řekne v češtině, vysutý most nejspíš na světě. A to jsou přesně ty momenty, které lákají vlastně, bych řekl, ty turisty, které potřebujeme. Daří se i vytěžit potenciál toho, že Česká republika je destinací, kam jezdí filmaři z celého světa natáčet velkofilmy, Netflix, HBO, ale i asijské produkce. Daří se tohle propagovat? Já se bojím, že tady za chvilinku zaspíme, protože samozřejmě ty filmaři mají několik důvodů, proč si tu danou destinaci vybrou. Za prvý samozřejmě samotná ta destinace, co vyzařuje, pak je to nějaká profesní zkušenost těch subdodavatelů, to znamená těch řemeslníků, co vyrábí kulisy, co dělá maskéry, co všechny ty věci. A pak je tam samozřejmě finanční otázka, a to jsou pobídky. A mě přijde hrozná škoda, že Česká republika vlastně nechce investovat do těch pobídek, protože to je za mě to jak z hlediska udržení profesí, jak z hlediska návratnosti, tak z hlediska visibility a propagace České republiky. Je to velmi jakoby snadná cesta, jak vlastně se dostat do povědomí. A jedno, jestli jsou to Korejci a seriál Milenci v Praze, jestli je to globální svět díky Mission Impossible nebo XXX. A teďka samozřejmě, co vím já od paní Bezděkové, tak ty pobídky se vyčerpají během prvních měsíců a filmaři se budou přesoupávat do Rumunska, do Srbska, přijde to obrovská škoda.
Ale s tím potenciálem toho, že vlastně některé ty filmy přímo ten příběh toho filmu zasadí do Prahy, s tím se dá vlastně pracovat absolutně. Celou dobu. Já bych to podepsal, akorát se ty filmy musí točit. Uh-huh. Protože na Mission Impossible, který se natočil před 30 lety, už teďka nikoho nenalákáte. Prostě ty lidi se dívají na Netflixy, na Amazony, na Apple TV. Teď se tady natáčí Ray Gosling, tady teďka podle mě půjde během pár týdnů do Greyman. Přesně tak. Ale nesmíme přestat, musíme kontinuálně natáčet a lákat ty produkce. A když se podíváme na vaše agenturu Czech Tourism, v Praze máme Praxity Tourism, nepřikrývají se tyto dvě organizace, nebo každá má jasně vymezené mantinely? Já si myslím, že ta naše hlavní přidaná hodnota je zejména v tom lákání zahraničních turistů a tam máme naše ředitele, to znamená, my jsme vlastně z těch destinačních agentur jsme jediný, kdo má zahraniční síť a ta slouží všem regionům. Samozřejmě Praha má své kampaně, které se snažíme koordinovat. Myslím, že se o tom docela dobře komunikujeme. Snažíme se, aby jsme se doplňovali, když měli v Praze jako doma, tak přesně Praxity Tourism dělal domácí část, my jsme dělali tu zahraniční část. Máme koordinaci v rámci projektu Touchpoint s letištěm Praha, kde se společně snažíme rozvíjet dálkové lety a kde se přesně střídáme v kampaních těch zemích, kde chceme rozvinout dálkové spojení. Na druhou stranu je logické, že každá ta organizace má trošičku svůj cíl. Naším cílem není lákat turisty jenom do Prahy. Naším cílem je vlastně využít Prahu jako bránu do regionů, využít té super silné značky, ale přece jenom propagujeme celou Českou republiku. Praxity Tourism z logiky věci propaguje Prahu a má nějaké své cíle a myslím si, že se to dobře doplňuje, že se to nekonkuruje. S jakým vůbec rozpočtem operuje agentura Czech Tourism? Řekl bych, že letos je to rekordně nízký rozpočet. Bohužel máme 350 milionů korun. Možná dojde ještě k nějakému mírnému kosmetickému navýšení. A přijde mi to hrozná škoda, že v době, kdy je opravdu třeba zafinancovat restart, kdy je třeba zejména s ohledem na to, že ty konkurenční destinace Maďarsko, Rakousko do toho investují násobně více peněz, tak je třeba zůstat konkurenceschopný. Ale chápu, že nezbývám nic jiného, než respektovat a chápat, že vláda se chce chovat rozpočtově, co možná nejvíc rozumně a zároveň, že tady máme bezprecedentní situaci na Ukrajině, která vlastně zamávala s tím veřejným rozpočtem velmi výrazně, takže asi chápu, že ty priority současné vlády jsou někde jinde, ale doufám, že příští rok se to zase ten jazyček vach přesune v podporu malého středního podnikání, protože myslím, že cestovní ruch dokáže ty vložené peníze v obratem vrátit. Vy jste sám zmínil, že hlavní sezóna je léto, to znamená, my když zainvestujeme do kampaně na jaře, tak DPHčko na ministerstvu financí přistane hned v listopadu a vlastně ten samý rok vidí své výnosy, takže si myslím, že to je poměrně velmi jedna z nejrychlejších investic. Navíc v cestovním ruchu jsou zejména malí střední podnikatelé, to znamená, nehrozí žádné miliardové transfery dividend do zahraničí, jako je to v případě bank nebo nějakých velkých podniků. Takže tady si myslím, že ta návratnost pro stát, pokud bude investovat do cestovního ruchu, je obrovská. Jak jste spokojen s portálem Kudy z nudy? Já si ho velice pochvaluju. My se snažíme, aby se každý rok trošku zlepšil. Myslím si, že ta návštěvnost v loni, přestože 5 měsíců bylo zavřeno, jak jsme dosáhli 21 milionů, což byl zase další rekordní rok, tak ukazuje, že ho lidi mají rádi. Teďka hodně investujeme do věcí, jako je aplikace. Máme tam dokonce už automatické překlady, to znamená, že může sloužit i třeba expatům žijící v České republice. Máme anglickou, německou verzi a ukrajinskou verzi, takže reagujeme zase na aktuální situaci a myslím si, že to funguje dobře. Plánujeme nějaké další kroky, jako jsou zejména datové automatické exporty, abychom mohli vlastně ty naše informace šířit nejenom v prostřednictvím Kudy z nudy, ale třeba i dalších partnerů. Takže dneska, když by třeba hotelier chtěl mít automaticky obnovované třeba atraktivity nebo eventy ve svém okolí, tak si může požádat od naše API a automaticky se tam nahrávat. Třeba Slevomat to využívá právě na automatické nahrávání obsahu z Kudy z nudy v okolí těch zážitků, který prodávají. Takže myslím, že pro hoteliéry nebo pro restaurace je to optimální vlastně zdroj, jak aktualizovat obsah svých stránek. Populárním marketingovým nástrojem v poslední době jsou i influenceři. Existují i cestovní influenceři, Czech Tourism spolupracuje s nějakými zahraničními
cestovními influencery. Příští rok, letos už v září, bude obrovská, řekněme, travel blogger nebo travel influence konference Traverse v Brně, kam zveme 350 zahraničních influencerů, zejména z Británie, z Itálie, a doufáme, že přesně to jsou ty kroky, kterým Czech Tourism pomáhá dostat Českou republiku do hledáčku a celou Českou republiku, nejenom Prahu, vlastně všech lidí, co rádi cestují. A poslední otázka. Je nějaká otázka, která nezazněla a měla by zaznít? Máte prostor. Já nevím, jestli to je otázka, ale říkám, já bych byl hrozně rád, abychom dokázali vysvětlit tak našim spoluobčanům, tak politikům, že vlastně cestovní ruch, nebo obecně celý kreativní průmysl, kultura, sport, cestovní ruch, něco, do čeho se vyplatí investovat, protože nebo já aspoň bych nerad žil v okolí nějaké logistické haly, továrny, nebo nedej bože dolů. Radši žiju ve městě, kde funguje u kavárny, kde funguje divadlo, kde funguje v blízkosti lyžařský areál. To všechno je cestovní ruch a vlastně my tím, že přivezeme zahraniční turisty, tak snižujeme vlastně provozní náklady těchto různých kulturně gastronomicko-sportovních podnikatelů a tím vlastně se ta infrastruktura udržuje. Ministerstvo pro místní rozvoj má dlouhodobě program, kdy dotuje prodejny v obcích pod 500 obyvatel. V momentu, když je tam cestovní ruch, tak nepotřebujeme dotovat prodejnu, protože tam jsou restaurace, jsou tam prodejny. Krásný příklad je Lipno, to je vlastně mini vesnička, nebo vždycky byla mini vesnička. Díky cestovnímu ruchu je tam, bych řekl, víc restaurací na hlavu nebo na trvalého obyvatele, než kdekoliv jiné. Takže já si myslím, že cestovní ruch je doopravdy řešení. Je to i řešení, jak zaměstnávat, dejme tomu, matky, single matky, protože zase jediný cestovní ruch nabízí krátké úvazky, dejme tomu práci klidně jednou, dvakrát do týdne. Je to vlastně je to i mírové řešení, protože v momentu, když lidé cestují mezinárodně, poznávají ty cizí kultury, tak samozřejmě lépe chápou ty odlišnosti. Takže já si myslím, že cestovní ruch je doopravdy řešení na spoustu neduhů dnešní doby. A konec konců jsou i jasně a prokazatelné údaje, že cestovní ruch je energeticky a tím pádem uhlíkově méně náročný než třeba průmyslové odvětví, takže za mě bych byl rád, abychom si společně uvědomili, že cestovní ruch je fakt řešení a ne problém. Tak to jsou skvělá slova na závěr. Já vám moc krát děkuji za váš čas. Naším hostem byl ředitel agentury Czech Tourism Jan Herget. Pakliže se vám líbí náš obsah, odebírejte nás a já se s vámi budu těšit zase někdy příště. Naschledanou. Děkuji moc za pozvání. Naschledanou. Naschledanou.